A nyní přijde mé poslední číslo s malým překvapením. Poslední číslo přijde na lešenářskou trubku. To je to všechny těžší, je to strašně těžké. Když měl jeden koncert, tak mě další den strašně bolely ruce a záda a nevěděl jsem z čeho. Bylo to z toho, že jsem to držel. Lešení, lešení, lešení. Lešení, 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 lešení. Lešení, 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 lešení. Co vykope pipíka, paky, Wikipeka, Wikipedie říká o lešení. Co je to lešení? Co je to lešení? Lešení je dočasná stavební konstrukce, která se zřizuje na stavení jižních pro pomoc při práci ve výškách dně i uvnitř budovy. Všeobecná pravidla určují, že lešení by mělo být co nejjednodušší, bezpečné a mělo by mít dostatečnou nosnost. Lešení se rozlišuje podle konstrukce a tvaru na systémová, trubková a pojízdná. Další rozlišení spočívá v materiálu, z něhož je lešení vyrobeno. Liší se především podle druhu využití. Podle druhu využití rozdělení. Nepohyblivá lešení, kovová, dřevěná, bambusová. Pojízdná lešení, kovová, rámová, fasádní lešení, trubková lešení. Mezi pomocné konstrukce řadíme rovněž pohyblivé pracovní plošiny a závislé lávky. Nejpoužívanějším materiálem jsou v dnešní době ocel nebo hliníkové slitiny. Dále se používá dřevo. Bambusové tyče jsou běžným materiálem v dnešní době v Asii. Fasádní lešení musí být vybaveno dvoutyčovým zábradlím a při vnějším okraji podlahy zarážkou, která má zamezit pádu materiálu, jestliže jej pracovník pustí na podlahu. Wikipedie se víc nevyjadřuje k lešení a snad popluje naše mysl lešením. Stačí nám to, aby jsme věděli, na co je věšení se. Co se všechno dá na lešení vytvořit. Já opodál stojím a cítím ty všechny vibrace, které jsou v kovu zasazené. Krásná vibrace je v tom kovu země, já cítím to jako zvon, musím cítit víc. Dálí ho, když přidal k ústu trubku a dálí ho do mě ten zvuk. Přijď ke mně, cítím se jako malý kluk, který našel lešenářskou trubku. Podíval se ke mně a cítím to až v pupku, jak tvoje lešenářská trubka ke mně přišla. Ruky, krásná klubka zvuku. Krásná klubka zvuku. Krásná klubka zvuku, kluku. Přidej k nám a mávej ruku. Tu ruku přidej k té lešenářské trubce. Můžeš cítit a já hladce trubce. Můžu jen tak cítit to, co vychází z té tričky, do mě to vchází. Otevřu se bez nesnází. Vstřebávám to, co sázíš, to, co sází dálí. Všichni jsme tu a jako malí cítíme tenhle rytmus, tohle plyn. Věc velký, jeden velký poklus, flus na zem. Cítím zase živý jsem. Cítím melodii, chytni se melodie. Můžeš cítit ve mně teď melodie požívá a žije. Tak jako dálí moje i vaše srdce bije. Lešení, všichni jsme sestavení z lešení, z kostí a z radosti a z blbosti a z věcí, kterých víc než dosti nás tvoří. Netřeba hovořit, stačí cítit, jak nás drží pohromadě. Ve vodě cítíš se a v náhodě najdeš svou ruku. Potom se podíváš a vidíš trubku. Stačí otevřít svou kost, jen tak vydlabat, zahrát si na ní je sám sebe pochlapat a šlapat kupředu a vědět, že stačí se napít z trubky jen tak a zabít
každou neurčitou chvíli. Stačí vzít si tu lešenářskou trubku a rozptýlit všechny chmury. Pocítíš frekvenci a potom tvoje vlastní můry odejdou pryč. Stačí jenom vzít si lešenářskou tyč. Oh yeah. Ta trubka se mi úplně zahřála. Přitom není to penářsko. Takže já vám děkuju, to byl začátek mé nové kariéry stavebnin. Jsem říkal, že na tom postavím svou kariéru. Myslím, že to jsou solidní základy. Bude pevné. A nějaké lešení bych z toho mohl postavit. Tak díky a teď si dáme kratičkou pauzu, kdy se nazvučí Martin se svou flétnou a to bude další číslo.